Unimaxu. Vysílali jsme upoutávku. Reklama. Ano, prosím. Dobrý den, evidujeme podezřelé pohyby na vašem účtu. I když se někdy mohou nákupy vymknout kontrole, Můj účet Plus se postará o bezpečné placení doma i v cizině. Založte si účet třeba online u nejbezpečnější banky ve střední Evropě. Komerční banka. Budoucnost jste vy. Dnes, více než kdy jindy, bychom neměli zapomínat na naše kořeny a historii. Na to, co nás spojuje, posiluje a pohání vpřed. Kdy neuhnout a kdy se postavit za to, co je správné. V roce 2022 je Česká republika předsednickou zemí Evropské unie. Teď píšeme budoucnost Evropy. Pro záchranu Ninjaga bude potřeba každý ninja. Ninjové, spojte se! Všechno zdražuje, tak už to teď prostě je. Povinné ručení se vám ale prodražit nemusí. Když si ho sjednáte nyní, můžete ho mít dokonce levnější. Na Srovnejto.cz najdete nejvýhodnější nabídky od všech dodavatelů, i ty akční. Srovnejto.cz. Srovná, sjedná a ušetří. Teď můžete mít vše. I odbarvené a poškozené vlasy mohou být na dotek jako hedvábí. Pantene Silky and Glowing. Pro vitamin B5, biotin a hedvábný protein promění vlasy jako sláma v hedvábně hebké už po jednom použití. Umí to váš balzám? Pantene to dokáže. Když vlasy potřebují zázrak. Pantene Miracles Silky and Glowing. Vyzkoušej nové čočkové čipsy Bohemia a dej výčitkám zmlsání čočku. S tradičně skvělou chutí a navíc extra křupavé. Nové čočkové čipsy Bohemia. O 40% méně tuku, křupání bez výčitek. R2D2. Cože, navazuješ přátelství? Tohle ale není droid R2. Není se čeho obávat, R2. Vidíš? Usmívá se. Obi-Wan Kenobi exkluzivně na Disney Plus. A čistě elektrický ID Buzz. Cítíte tu vůni? Pečlivé zpracování každého zrna do podoby zlatých krystalků dodává kávě Jacobs Krenung dokonalé aroma a výraznou chuť. A nyní si dopřejte ještě intenzivnější chuť s novinkou Jacobs Intense. Kia. Movement that inspires. Objevte akční model Kia Ceed Spin. Nyní u dealerů Kia. Ano, prosím. Dobrý den, evidujeme podezřelé pohyby na vašem účtu. I když se někdy mohou nákupy vymknout kontrole, Můj účet Plus se postará o bezpečné placení doma i v cizině. Založte si účet třeba online u nejbezpečnější banky ve střední Evropě. Komerční banka. Budoucnost jste vy. Objevte ve světě ovocných syrupů Jo. Osvěžující novinky bez cukru. Chuť malin nebo bezového květu s lehkostí bez cukru. Jo, umění dělat život ovocnější. Může být něco děsivějšího, než když zamrzne počítač a vám nezbývá, než svěřit svůj osud do rukou dospívajícího syna. Proto vám v rámci domácí IT konzultace poskytneme pomoc při záchraně vašich dat a možná i autority. Kooperativa. Pojišťovna pro život, jaký je. Cilit Bank představuje odolné skvrny. Vodní kámen známý potížista. Velká čmáranice prý nesmazatelná. Res alias záškodník. Fantastický Cilit Bank. Super účinné složení proti odolným skvrnám pro celou vaši domácnost. Cilit Bank. Účinnost prokázána u více než 40 druhů skvrn. Když jste si naposled dopřáli něco extra?
S akční půjčkou Provident pro vás máme třeba 25 000 s úrokem jen 2,5%. Takže zaplatíte jen necelých 1800 korun navíc. Volejte 800 148 148. Provident. Spolu se domluvíme již 25 let. Dolce Vita v Itálii znamená vychutnávat život bez starosti o čas. Letos je to 140 let, kdy já, Egidio Galbani, toto mění s Itálii sdílím. Díky tomu, že je dnes moje mozzarella tak jemná a plná chuti, mohu oslávit i s vámi 140 let. Galbani, Dolce Vita. Zase jsme bolavé. My taky. A navíc oteklé. To jsou žíly. Pojďte do lékárny pro Devenal. Devenal na křečové žíly, prosím. Dlouhodobou úlevu díky kombinaci 2 účinných látek přináší Devenal. To je úleva. Bolavé nohy vyšly pro Devenal. Devenal a jde se dál. Sajos intenzivní kondicionér. Až 20krát více síly během několika sekund. Věřte v sílu keratinu. Sajos intenzivní